Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá jednoduše vyrobit takováhle velká taška na dorty. A je to tedy taška se s kulatým dnem, a do které se dá dát ta kulatá forma, nebo ta kulatá bedínka na dorty. Je to opravdu praktické, jestli člověk hodně peče. Budeme tedy potřebovat látku, nějakou pevnou, já bych doporučila tedy bavlnu a nebo nějakou jinou látku, ale každopádně, jak říkám, žádnou elastickou. A budeme tedy potřebovat trošku víc té látky, budeme taky potřebovat nůžky, sicherheitsku a špendlíky. Tak já jsem vám tady nakreslila, jak bude vypadat ten střih. Jak jsem říkala, budeme potřebovat té látky trošku víc. Je to tedy taška i s podšívkou, takže vlastně tu látku budeme potřebovat dvakrát. Takže tohle je, to jsou strany a tady jsou ještě uši. Ty budeme potřebovat jenom jednou, nebo jenom z té jedné látky. Tak a tady můžete vzít na to dno, můžete vzít tu formu, kterou máte doma, a obkreslit to. Já jsem si to tedy vzala podle té mojí, co mám doma, a je to tedy 24 cm a to je tedy 21, je ta půlka, nebo průměr tedy 42, to budeme také potřebovat samozřejmě dvakrát, jak jsem říkala. Tyhle rozměry prostě můžete klidně vzít i podle mojich. Já jsem tedy vzala tu největší formu, kterou jsem měla doma, takže by tam měly všechny normální formy na dorty pasovat do té tašky. Tak a mám tady tedy tenhle kruh, jak jsem říkala, průměr 42, tahle linka má tady 42 cm, tady je těch 21, to je ta půlka, a to tedy můžete nakreslit. A jestli tedy umíte nakreslit kruh, tak to můžete udělat tak, nebo to prostě obkreslíte podle nějaké kulaté formy nebo kulatého hrnce. Já tu mám ty uši 75 cm na 12 cm, to budete potřebovat dvakrát. Můžete je udělat i delší, to záleží na vás, jak dlouhé budete chtít mít ty ucha té tašky. Tak a já jsem tady udělala 12 cm na tu šířku. Tak a jak jsem říkala, tohle jsem si propočítala vlastně tu, jak dlouhý je ten kruh po okraji, a podle toho jsem zjistila, jak dlouhá bude ta takhle okolo, to je tedy těch 148, a je to tedy dvakrát pi krát r, to r je tedy těch 21, jestli si na to někdo z vás troufne, na to počítání, tak je to tahle formulka, 2x p krát r, a udělala jsem to 25 cm do výšky. Jestli to chcete mít ještě vyšší, tak to můžete udělat, ale já myslím, že těch 25 cm bohatě stačí. Jestli tedy nemáte žádnou látku, která je takhle dlouhá, tak se to dá udělat i tedy třeba 75 cm a sešít s druhým dílem, který bude mít taky 75 cm. Budete mít tedy to ve prostředku spojené, to myslím, že ten šev zas tak vadit nebude. Tak a tohle tedy, jak jsem říkala, budeme potřebovat dvakrát z té vnitřní a z té vnější látky. Tohle taky dvakrát z vnitřní a z vnější látky. A tohle taky dvakrát
ty uši z té vnější látky. Tak, a já jsem to tady celé nastříhla a to je tedy moje látka, kterou jsem si vybrala, tam myslím, že je hodně roztomilá. Tak a takhle to přeložím v prostředku líc a na líc a ta šířka se tedy přeloží na sebe a já bych doporučila, abyste si to našpendlili anebo to rovnou prošili. Tak a to jsou tedy moje ucha, ty už jsou hotová a teď tedy budu potřebovat ten spínací spínací špendlík a to se dá tedy udělat jednoduše, takhle, že to tady připevním na ten jeden konec a protáhnu to takhle skrz a ten spínací špendlík člověk může vlastně vždycky cítit a tak a takhle jednoduše to protáhnu skrz. Tak a potom, co jsme to tedy otočili, tak už jsou ty ucha hotová a teď máme tedy několik možností. Buď nechám ten šéf veprostřed a přežehlím to, já to ale udělám trošku jinak. Já si ten šéf dám tady takhle na ten okraj a ještě to takhle prošiju přes to a bude to tady opravdu hezky ležet na sobě. Tak a aby to bylo symetrické, tak to můžu prošít i na, na tom druhém okraji. To potom bude vypadat ještě hezčí a upraveněji. Tak a takhle tedy vypadají ta hotová ucha. Vypadá to tedy o hodně upraveněji a hezky to leží na sobě. Je to hezky hladké. Tak a ty teď můžu položit na stranu, protože nejprve nebudu potřebovat, až později. Tak a tohle je tedy ten vnější díl a ty stejné kroky budeme dělat v tom, u toho vnějšího i u toho vnitřního dílu. Tak a začneme tím, tou stranou. Tak já tu mám tedy jenom jeden kus, takže můžu rovnou začít, položím to na sebe. Jestli máte dva kusy, tak je musíte nejprve samozřejmě k sobě přišít. Tak a tady to takhle prošiju ze spoda dolů a tím si vlastně vytvořím takový velký nebo tlustý tunel, takhle to tedy prošiju ze shora dolů. Tak a u té podšívky udělám to samé a nechte tady ale u té podšívky malý kousek otevřený, aby se to potom dalo otočit. Tady třeba můžete takhle ve prostředku to nechat, potom to nebude vidět. Budete mít tedy potom takový velký tunel, ale s drobným, nebo s otvorem prostě na straně. To udělejte ale jenom u té podšívky. Tady to prošiju kompletně celé. Tak a takhle jsem to ještě rozžehlila a ještě prošila takhle skrz, aby to hezky leželo na sobě. Já prostě myslím, že to vypadá upraveněji a hezčí. To jsem ale udělala jenom u toho vnějšího dílu, protože u té podšívky vlastně máme to otevřené.
otevření. Tak, já jsem to sice taky takhle rozložila na stranu, ale ještě to není prošité. Tak, a další krok je, že spojíte ten spodek, to dno, s tím hlavním dílem a předtím, než začnete šít, celé to našpendlete kolem toho kruhu, a tady začnu a začnu našpendlovat a to musí být tedy kolem dokola. Je to hodně důležité a je třeba možné, že při stříhání to není úplně přesné, nebo se něco prostě pokazí a tím si to takhle člověk teď zkontroluje, jestli to vůbec pasuje a jestli ne, tak si to vlastně můžu buď ten tunel nebo tu stranu udělat trošku menší, aby to tedy pasovalo. Já vám ještě ukážu, až to budu mít našpendlené, jak to přesně myslím. Tak a takhle jsem si to celé našpendla a vidíte, tady na konci mi zbyla tahle látka a to je přesně to, co jsem myslela, že mi to tedy nepasuje. A tak vezmu pár špendlíků a teď vidíte, že ten kruh je tedy menší a teď to můžu udělat ale tak, že to takhle přiložím na sebe, kdy to bude přesně u sebe a takhle to hezky leží a o tenhle kus tedy budu muset ten kruh nebo ten tunel zmenšit tu stranu a celou tuhle stranu tedy budu muset ještě znova prošít, aby mi to na ten spodní díl tedy opravdu pasovalo. To se může stát, není to žádný problém. Dá se to tedy lehce opravit a jenom trošku víc času tím člověk stráví, ale není to tedy žádná katastrofa. Tak a potom, co jste to takhle tedy nově prošili a už vidíte, že tady to opravdu hezky pasuje na sebe, tak a ty tady ještě připevním, nebo přišpendlím ten konec a mám to opravdu celé našpendlené dookola. Tak a teď to můžu k sobě přišít. A teď mám tedy tu podšívku i ten hlavní díl, nebo tu vnější část sešité. Tady vidíte, že mám ten spodní díl přišitý k té straně a takhle to hezky leží na sobě. Já jsem tady udělala zase to prošití z vrchu, to nemusíte dělat. A bude to držet i tak, ale já prostě myslím, že to vypadá upraveně. Tak a teď máme tedy hotovou tuhle část i tu druhou a teď přiděláme ucha a spojíme podšívku s tou vnější částí. Tak, podšívku, ty ucha. Takhle si to přiložíme na sebe. Tak máme tady ten šef. A jestli máte dva stehy, tak by to mělo být přesně na druhé straně. Tak a máte to tady na půlku a teď to přiložím ještě jednou na půlku. Tak. A teď to mám tedy 1/4. A tady můžete takhle odstřihnout ten růžek
maličky, tak. A to mám tady ten prostředek zaznačený. Tak, teď to zase můžete rozložit a vidíte, tady mám ty vystřížené růžky a to je tedy přesně tam, kde budu mít ta ucha. Tak. Tady mám to ucho a já můžete si rozhodnout, že můžou být třeba 1-2 cm od toho prostředku a nebo můžou být dál. Je to tedy, ty ucha budou potom kratší při nošení. Já je udělám takhle v prostředku, to je tak zhruba 5 cm od toho vystřiženého. Tak já to udělám tedy od oka, můžete si to ale samozřejmě poměřit, mně to není ale tak důležité, že to bude přesně na milimetr stejně. Kdo chce, můžete to změřit metrem, aby opravdu byly stejně daleko od toho prostředka. Tak a to druhé oko, ucho, pardon. Tak a teď ještě zkontroluju, abych to neměla nikde překroucené, to ucho. A teď tedy prostředek zase na prostředek. A přesně na ty, na to stejné místo, ale na druhé straně si připevním to druhé ucho. Tak, přesně tam, kde to bylo. A zase tady špendlíkem přišpendlit. A to samé na té druhé straně. Tak a já jsem teď ta ouška přišila, aby se mi to už neposouvalo a je to jednodušší tedy pro mě. A tohle je tedy ta vnější strana a teď položím líc na líc tou podšívkou. Tak a tady vidíte ten šéf lícovou stranu mám tedy dovnitř a takhle tu tašku dám, nebo tu vnější část té tašky dám dovnitř a teď musíme najít, kde je ten šéf a přiložit ty švy na sebe. Tak. A aby ten okraj ležel hezky na sobě. A stejně jako jsme to dělali s tím kruhem nebo s tím spodním dílem, s tím dnem, tak teď to uděláme to samé, že to celé našpendlíme po celém okraji. Tak a teď jsme si to celé po celém okraji našpendlili a teď to takhle můžeme celé kompletně prošít. Tady jsem nechala ten otvor, co jsem říkala předtím, tím to potom celé budeme protahovat na tu lícovou vnější stranu. A teď už máme skoro hotovo a celé to protáhneme na líc. A potom, co jsme to otočili, tak to můžeme takhle ještě přiležit zase na sebe ty okraje. A jak říkám, já bych to zase prošila. Tady to mám vlastně taky na těch uchách. Tak a já jsem to ještě zapošila. Tedy to jsem udělala v ruce, to otevření v té podšívce a tím už je tady ta taška hotová. Teď už v ní mám i dort. Je to každopádně hodně praktické, vejde se do ní přesně tahle ta forma
na dort a nemusí si člověk vlastně dělat starosti, že se mu ta, tohle držátko na té formě utrhne nebo něco a mám ten dort pěkně skovaný. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, budu se těšit za palec nahoru. Pište do komentářů, jestli si z vás někdo tu tašku ušil a jak se vám to povedlo. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma. A já se budu těšit zase na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.